Věděli jste, že Spartakiádní vrah vlastně neměl prakticky nic společného se Spartakiádou? A že mu bylo teprve 16 let, když zaútočil na svou první oběť? Dneska si budeme povídat o Jiřím Strakovi, neboli mnohem známějším pod názvem Spartakiádní vrah. Mám-li být úplně upřímná, slyšela jsem Spartakiádní vrah, ale neměla jsem absolutně žádný ponětí o detailech jeho vražd. Pokud jste na tom stejně jako já, anebo pokud víte o Spartakiádním vrahovi, ale chtěli byste se dozvědět pár takových detailů, který možná jste se úplně nedozvěděli dříve, koukejte dál, protože my se podíváme samozřejmě od začátku až do konce. A vítejte u dalšího dílu Vražedné mysli. Jak jsem říkala na začátku, dneska se podíváme na Spartakiádního vraha, neboli Jiřího Straky. Pokud se o kriminalistiku zajímáte a baví vás tyhle ty videa na téma True Crime, budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem a klidně i na zvoneček, tím pádem dostanete upozornění na e-mail pokaždý, když udělám nový video, tím pádem vám žádné nové neunikne a já aspoň budu vidět, že se vám tahle ta série líbí a že všechna ta energie, kterou do ní vkládám, se vrací zpátky. Takže nebudeme se zdržovat, jdeme na to. Takže Jiří Straka se narodil 14. dubna v roce 1969 v Praze. Jeho táta byl zedník a jeho máma byla uklízečka. Měl ještě starší sestru a mladšího bratra. Té starší sestře už bylo 19, byla už vdaná, takže měla svoji, dejme tomu, rodinu, která se jí bohužel rozpadla během toho celého mediálního cirkusu, který proběhl kolem jejího bratra. A potom měl ještě mladšího bratra, který byl v té době v 5. třídě. Jiří byl poměrně velice inteligentní, aspoň co se tabulek týče. Jeho IQ bylo naměřeno asi na 125, což je dost nadprůměrný IQ. Nicméně jeho výsledky ve školách rozhodně neodpovídaly té jeho přirozené inteligenci, kterou měl díky tomu IQ. Ono se taky říká samozřejmě, že vysoký IQ neznamená, že jste automaticky chytrý, což v jeho případě 100% platí. Jeho největší problém samozřejmě nebylo to, že by nestačil na školu, ale protože neměl absolutně žádnou motivaci. Jestli jste viděli moje předchozí videa, je to věc, která se po mně dost často opakuje. Myslím, že Viktor Kalivoda by si s ním velice rozuměl. Škola nebyla zrovna jeho šálek kávy a velice často se stávalo, že měl problémy, snížený známky, schování kvůli tomu, že nedocházel do školy, odcházel ze školy, kdy se mu zachtělo, nechoval se prostě úplně tak, jak by se měl správný žák chovat. Maminka se ho samozřejmě velice zastávala a vždycky tvrdila, že to byl velice hodný kluk, nikdy neměl žádný problémy, naopak, že byl velice citlivý. Jeho táta, na rozdíl od mámy, přiznal, že jakmile Jiří začal dostávat se do puberty a trošičku prostě do takového toho takzvaného problematického věku, že si všímal, že začínal víc a víc zlobit. Že nebyl vyloženě třeba zlej, ale spíš jako by trošičku, jak kdyby nevěděl mantinely. Třeba příklad, když mu máma dala peníze, aby šel nakoupit, a on místo, aby šel nakoupit, tak ty peníze vzal a utratili na kolotočích. Tatínek popisoval jednu scénku, kdy prostě se doma asi nudil, tak vzal nůžky a začal stříhat do záclon, víceméně bez nějakého velkého důvodu. Takže spíš takový zlobivý dítě, který úplně neví, jak si má správně hrát, než vyloženě zlý, jako byly některé ty děti předtím. V roce 1983 nastoupil na hornické učiliště ve Stochově a začal tam bydlet na internátě. Takže pendloval mezi Prahou a Stochovem s tím, že přes týden bydlel samozřejmě na internátě a o víkendu se vracel do Prahy. Rovnou zmíním, že veškerý ty jeho vraždy se vždycky udály v Praze, v různých částech Prahy, takže vidíte, že víceméně vždycky, když se dostal domů na víkend, tak začal zlobit. Asi vás úplně nepřekvapí fakt, že i během toho studia hornického učiliště to nebyl nějaký úplně extra student, využíval toho, že bydlí na internátě a že je tak trošku volnej, že na něj nedohlížejí rodiče. Velice často přicházel zpátky na internát opilej, nebo chodil pozdě, nebo nepřišel vůbec. Dělal si prostě víceméně, co se mu chtělo. Podle svého vlastního vyjádření o dívky začal mít takový aktivnější zájem už od 5. třídy. A to takovým tím hodně nevhodným způsobem, protože svoje spolužačky osahával. Když byl o něco starší, začal osahávat holky v MHD.
Potom následně kolem 12. až 14. roku tak začal šmírovat ženský v převlékárnách, například na plovárně. Postupně se to zvyšovalo a zvyšovalo, protože kolem toho 14. roku tak přešel ze šmírování na takový aktivnější šmírování, respektive pronásledování dívek a mladých žen na ulici. On si prostě vždycky večer vyhlídnul nějakou ženskou, která šla prostě po ulici, nebo holku ženskou, která šla po ulici, a začal ji pronásledovat. Neměl v tuhle tu chvíli ještě úmysl nějakým způsobem ublížit, nicméně užíval si tu chvilku, když vlastně ona si uvědomila, že ji někdo honí, nebo spíš pronásleduje, a začala být taková nervózní. Takže logicky, že jdete po ulici a teď máte takový ten blbej pocit, že vás někdo sleduje, teď se podíváte za sebe a zjistíte, že tam fakt někdo je. Začnete být hodně nervózní a začnete trošičku jako hledat ty únikové cesty. A přesně tady tuhle tu situaci on si velice užíval a právě kvůli tady tomuhle přímo ty ženský pronásledoval. Podle jeho vlastních slov, jakákoliv ženská nebo dívka, která šla v noci sama po ulici, pro něj byla automaticky šlapkou. Takže si evidentně v jeho hlavě zasloužila, aby ji někdo otravoval, po případě teda ublížil. Hledala jsem ten důvod, proč se vlastně Jiřímu Strakovi říká spartakiádní vrah. Sama jsem si upřímně myslela, úplně aniž bych o tom něco věděla, že měl něco dočinění se spartakiádou, proč by jinak se mu takhle říkalo. Tak jsem si myslela třeba, že nějakým způsobem ubližoval těm spartakiádním, jak se jim říká, těm spartakiádním cvičenkám. A ne, jediný důvod, proč se mu začalo říkat spartakiádní vrah, je to, že ty jeho útoky tak byly právě v období, kdy Praha měla hostit obrovskou spartakiádu, klasickou tu velkou komunistickou akci, kde prostě tisíce a tisíce těch cvičenkyň se tam měly natřásat a v těch formacích, které byly hrozně krásné a strašně oblíbené. To je víceméně do dneška, když je nějaká velká akce, velký koncert nebo něco podobného, tak byl vynakládaný obrovský tlak na policisty a vůbec jakoby na tady tu státní správu, aby všechno proběhlo správně, notabene zvlášť v období komunismu, protože tam samozřejmě tady tyhle ty akce byly takovou výstavkou. A on právě začal útočit v Praze, tam, kde přesně to mělo být, chvilku předtím, než ta spartakiáda se měla konat. Takže si dokážete představit, jaký obrovský tlak byl vyvíjen na ty policisty. Znáte to, média, že si vždycky vyberou nějaký takový ten dobrý název, který se hodně dobře prodává, je to pěkně vidět v těch novinách. Takže proto se mu začalo říkat spartakiádní vrah, ačkoliv fyzicky vlastně se spartakiádou neměl nic společného, kromě času. První útok Straka spáchal 15. února v roce 1985 a to už měl za sebou několik pokusů, který se mu tak úplně nevydařily, včetně jednoho, který mě vyloženě pobavil, možná je to černý humor, ale stejně mě to pobavilo, že se snažil napadnout nějakou holčinu, která evidentně chodila na karate nebo na nějaký takovýhle bojový sport a dala mu co proto. On totiž nebyl nějaký extrémně moc vysoký, nebyl ani nějaký extra udělaný, takovej prostě průměrný, nezapomínejte, že mu bylo teda 16, takže furt to byl takový docela floutek. A docela mě pobavilo to, že jsem četla právě, že jeden z těch jeho prvních útoků byl opravdu spackaný stylem, že ta holka mu nabančila mnohem víc než on a on prostě jak spráskaný pes musel utíct. I tenhle ten útok vlastně nebyl stoprocentně úspěšný, pro něj samozřejmě, protože napadl 20-letou dívku, začal jí škrtit a snažil se jí prostě do bezvědomí uvést, aby potom mohl si s ní dělat, co chce, co se mu nicméně nepovedlo. Ona se začala bránit a hlavně mu při tom bránění tak mu jakoby nabídla, že se s ním vyspí dobrovolně místo znásilnění, takže on ji pustil a že teda jo, tak jo. A ona samozřejmě vzala krámle a utekla, takže mu dokázala utíct a tím pádem si zachránila život. A tímhletím útokem začala série 8 útoků celkových, při kterých zabil Jiří Straka 3 ženy. 8. dubna v roce 1985 si vyhlídl mladou maminku 2 dětí, Alici, který bylo 23 let v té době. Vyhlídl si ji už na ulici Novodvorská a začal ji pomaličku sledovat, tak jak začal už předtím. Tentokrát měl bohužel v plánu to trošku vylepšit a dokončit. Takže jí sledoval až do takového parku nebo do takové zalesněné části, kde si vybral poměrně pro něj dobrý místo, že ho nebylo úplně přesně vidět. Napadl jí, přišel k ní zezadu, nasadil jí kravatu a tím ji vlastně jakoby uvedl do bezvědomí, odtáhl si ji tam někam do křoví, znásilnil jí a protože ještě vlastně nebyla úplně mrtvá, aby ji udusil, tak ji zacpal pusu hlínou a kamínkama, co našel prostě kolem a co se
viděla ty rozhovory s ním, tak pak ještě říkal, že furt ale mohla dýchat nosem, takže jí musel nějakým způsobem zacpat i nos, tak prostě sroloval listy, co tam vlastně našel na zemi a nacpal jí prostě ty srolované listy do nosu, aby jí teda udusil se vším všudy. 4. května, budeme se pohybovat pořád v roce 1985, protože ty jeho útoky šly poměrně dost rychle za sebou. Takže 4. května toho stejného roku si v Hloubětíně vyhlídl další ženu, která prostě už zase bylo to podvečer, viděl nějakou ženu s pěknou postavou, tak na ní zaútočil, uvedl ji zase do bezvědomí, už zaškrtil ji a pak jakože jí teda znásilní, najednou si jako otočil, víc jí začal prohlížet a zjistil, že už jí je kolem 50. A jelikož Jiří mu bylo v té době 16 a evidentně neměl úplně zájem o starší ženy, tak byť teda tahle ho evidentně oblbla tím, že měla pěknou postavu ve svém věku, to zní, jak kdyby 50 let byl nějaký úplně šílený, ale pro něj to samozřejmě byla už moc stará paní, a tak si říkal, že ne, do toho nepůjdu. Znásilnění si rozmyslel, nicméně když už ji teda měl v tom bezvědomí, přiškrtil jí nějakou ražnou nití, kterou si připravil předem, tak se rozhodl, že ji aspoň okrade, takže ji okradl, co měla u sebe, a pak se nějakým způsobem musel zbavit těla. Nedaleko stálo odstavený auto, nákladák se zaplachtovanou korbou, tak vzal to tělo, šoupl ji pod tu plachtu a nechal ji tam v domnění, že se jí víceméně zbavil a nic se neděje. Co je dobrý pro nás a samozřejmě pro tu paní jako takovou, tak je fakt, že ta paní to přežila. Samozřejmě, že byla v naprostém šoku a bohužel i částečně na následky tady tohoto šoku, ze kterého se vlastně do konce života už nikdy nespamatovala, což absolutně chápu, tak zemřela v poměrně brzkém věku. Tenhle ten útok se mu úplně moc nevydařil, neuspokojil to, co chtěl, takže ještě ten večer se začal toulat po jiných částech Prahy a vyhlídl si další oběť. V Zelenecké ulici ve Vysočanech za panelákem tak si vyhlídl mladou asi 30-letou lékařku Věru, kterou zase napadl, přiškrtil, když se začala bránit, tak ji začal mlátit vlastní lodičkou. Když ještě byla trošku při smyslech, tak mu navrhla, že teda pokud s ní chce mít sex, takže klidně můžou, ale že ať jdou jinam, že se jí nelíbí tam mezi těma barákama. On se zase nechal napálit. Šli před ten barák a ona se snažila, že by zazvonila honem rychle na nějaký zvonky, aby upozornila, že se něco děje. To jí ale bohužel nevyšlo. Jiří Straka byl rychlejší, znásilnil jí a uškrtil ramínkem od vlastní podprsenky. A co bylo takový až nejhnusnější, samozřejmě všechno z toho bylo hnusný, ale jako takový nechutný detail, on ji prostě nechal ležet prakticky v záhonku před barákem, před tím panelákem, a našli tam potom prostě ráno lidi, kteří se vlastně vydávali do práce, a včetně samozřejmě jejich rodičů, kdy to zjistili víceméně stylem, hele, před barákem je nějaký chumel policajtů a lidí, co se to tam děje, našli tam nějaký tělo a zjistili, že to byla jejich dcera, takže to je naprosto šílený. Svoji poslední vraždu spáchal 16. května, možná nějakých 14 dní po tomto útoku. V Praze v Dejvících, přesněji na Puškinově náměstí, si vyhlédl 28-letou Martu, která pracovala na ministerstvu vnitra, kterou zatáhl do takoby části, jakoby skladové části nějakého obchodu s potravinama, tam ji znásilnil a uškrtil. Nejenže ji uškrtil jednou, uškrtil ji jakoby na třikrát, minimálně podle toho, co říkala policie. Měl nachystanou z doma takovou tkaničku nebo provázek, potom, aby měl větší jistotu, tak použil pásek, který vytvořil ze svetru, a nakonec ještě zase tím ramínkem od podprsenky, jako už předtím. Asi, aby měl jistotu, že je opravdu uškrcená. Netuším, proč tak zbytečně složitě. Říká se taková pitomá zhoda náhod, nebo takový to, že člověk to má prostě napsaný. Protože ta paní slečna 28, dejme tomu slečna, tak ještě den předtím, nebo večer předtím, než se jí to stalo, tak se svěřila svým kamarádkám, že má hrozný strach z toho, aby náhodou na toho spartakiádního vraha někde v Praze prostě nenarazila. No a co samozřejmě náhoda nechtěla, byť samozřejmě Straka ji absolutně neznala, byla víceméně náhodnou obětí, tak den na to jí spartakiádní vrah vlastně chytil a zavraždil. Policie zadržela Jiřího Straky poměrně brzo po tom posledním útoku nebo té poslední vraždě, a to už 22. května v roce 1985. A buďme úplně upřímní, bylo to díky částečně samozřejmě náhodě a hlavně díky hodně dobrý policejní práci, protože policie
vzhledem k tomu, že byla pod tím obrovským tlakem, tak udělali to, že si nechali vytáhnout veškerý napadený ženský přibližně z toho věku v Praze v té době, co se děly ty útoky a pokoušeli se najít nějaký nebo jakýkoliv útok, byť to bylo třeba jenom napadení nahlášený, kdy se tý ženský buď nic nestalo, anebo třeba byla znásilněna, ale nebyla samozřejmě zavražděna, aby mohla vypovídat a byli schopni najít, že dokonce na úplně tom stejném místě, na kterým vlastně proběhla ten úplně první útok, takže v tom zalesněné části, tam, kde vlastně zabil tu první oběť, takže napadl asi 2 měsíce předtím jinou ženu, asi 20letou Milenu, která na policii potom vypověděla, že ano, že se k ní před těma několika měsícema, tak náhodně prostě v autobuse přidal asi 16letý mladík. Ze začátku se s ní začal bavit prostě úplně normálně, jako v pohodičce. A pak, že ji doprovodí domů, no jakože proč ne, OK. A pak začal právě být trošičku takový jakoby vtěrka, začal na ní dorážet, jakože by něco chtěl a ona mu jako řekla, že jako ať se laskavě zbudí, jakože ne. A povedlo se jí naštěstí uniknout. A v kombinaci s další výpovědí studentky střední zdravotnické školy Ludmily, tak ta byla schopná říct dokonce ještě víc informací. Nejenom, že teda taky se jí snažil nějakým způsobem 16-letý mladík znásilnit, ale dokonce nevím, co ho to úplně jako popadlo, byl natolik blbej, že jí řekl, že studuje na hornickém učilišti a vlastně řekl jí dokonce i křestní jméno, takže policie potom už mohla celkem jednoduše zjistit, který z těch úchyláků to byl, takže si potom pro něho přišla přímo do jeho školy. Poměrně rychle kápnul božskou, když ho chytili, tak přiznal, ano, zabil jsem ty 3 ženský a nejsem si jistý, jestli jsem jich nezabil víc. Policie ho informovala o tom, že teda vlastně ta starší žena, kterou napadl a hodil na tu korbu toho nákladňáku, takže přežila, což sám nevěděl, byl trošku překvapený a neměl jako ani žádný extra výčitky svědomí, že prostě udělal. Začal popisovat právě ty své motivy, pak začal vyprávět srdcervoucí příběh o tom, že se snažil začít normální nějaký vztah s ženskýma, ale že mu to prostě nikdy nešlo a že nevěděl, jak na to a že mu to jako ani nedělalo nějak extra moc dobře, jako že ty ženský zabíjel, že mu šlo prostě o to, o ten akt jako takovej, že si prostě, ještě řeknu, chtěla si štrejchnout, ale žádná mu nechtěla dát sama. Ze začátku dokonce, když ty ženský mu nabízeli, že s ním ten sex budou mít dobrovolně, tak na to přistoupil a říkal, že jako to bylo mnohem lepší, než když je znásilňoval samozřejmě. Ale problém byl potom v tom, že ho mohli zpětně identifikovat, to se mu už úplně moc nelíbilo. A v zásadě to byl ten důvod, proč je potom začal zabíjet. Co se týče názoru odborníků na to, úplně mu tady tohle to nespolkli, protože ze začátku sice dával těm svým obětem v úvozovkách možnost, že když by se mu nabídli sami, takže by je nechal být, ale spíš měli ty jeho potenciální oběti ze začátku štěstí, že mu byli schopni uniknout, protože by to určitě jen tak nenechal a postupem času bylo vidět, že už ani tu možnost těm obětem fakt nedával. V případě ty třetí oběti, tak ta ho ani neměla šanci zahlídnout a už šel prostě do toho s tím, že ji zabije. Takže takový ty kecičky o tom, že je zabil jenom proto, že musel, aby ho nepoznali a neidentifikovali, nebyla určitě pravda, že se to prostě v něm postupně ty sadistické choutky trošičku jakoby vyrůstaly. A upřímně dává to smysl, že to prostě začal zvyšovat a už mu potom přišly ty vraždy, nebo jakoby ten akt té vraždy potom znásilnění, jako taková automatická věc potom, že už si víceméně jakoby to dal všechno dohromady. Během toho vyšetřování Straka celkem bez problému spolupracoval, dokonce se děly všechny ty rekonstrukce jednotlivých útoků na figuríně. Samozřejmě tím pádem byl tady tenhle ten člověk, který se k tomu přiznal, tak byl na veřejnosti, byl viditelný a stalo se minimálně jednou, kdy opravdu museli policisté víceméně chránit toho Straky před lidma, který prostě byli natolik naštvaní, že požadovali od policie, aby vydali toho Straky lidem, aby ho mohli prostě v zásadě zlinčovat. Co se týče odsouzení, Městský soud v Praze Jiřího Straky odsoudil v roce 1985 jako mladistvého, protože nesmíme zapomínat, že mu bylo 16. Dostal maximum, co mohl dostat, což vím, že vám bude připadat jako naprosto směšný, protože mi to taky přišlo naprosto směšný. Dostal 10 let odnětí svobody. Bylo maximum, protože byl mladistvej. Pokud by byl dospělej a byl by souzený jako dospělej, dostal by trest smrti. Ale protože byl mladistvej, dostal maximum, co dostal,
takže 10 let. Nakonec si ani těch 10 let neodseděl, odseděl si 9 let, a to kvůli tomu, že ten poslední rok mu byl odpuštěn v rámci prezidentské amnestie. A potom měl ještě soudem nařízenou samozřejmě ústavní léčbu. A všeho všudy strávil tady v těchto ústavech 19 let. Nemám osobní zkušenost s věznicema, ale co tak nějak trošku vím, je, že samozřejmě mezi těma vězněma existuje určitá hierarchie. A pokud jste pedofil, nebo jste někdo, kdo ubližuje ženským, takže tady takhle ti predátoři, tak jste automaticky na tom nejnižším stupínku a všichni ostatní vězni si na vás pěkně smlsnou. A tohle to byl i případ Jiřího Straky, když jsem s ním viděla nějaký rozhovory, který dával později, když ho propustili, tak popisoval, že si ve vězení zažil dost hustý peklo a že si nejednou říkal, že by možná bylo jednodušší, kdyby dostal ten trest smrti nebo kdyby život ukončil sám. Součástí jeho léčby, nevím, jestli se to dá říct léčby, bylo i kastrace, se kterou on souhlasil. Sám to popisoval jako, že to byla víceméně jenom taková operace o ničem, protože podle jeho slov takovou neoficiální kastraci už zažil během toho pobytu ve vězení, kdy ho nejenom vězni, ale on tvrdí, že i bachaři několikrát brutálním způsobem zbyli právě do genitálií, takže si byl přesvědčený o tom, že už dávno vykastrovaný je, ale jenom to víceméně bude mít papírově od doktorů. Co je takový dost hrozný, je fakt, že v zásadě za celou tu dobu, co proběhlo to vyšetřování, ty rekonstrukce, soud, odsouzení a i během toho celého pobytu ve vězení, tak Jiří Straka nikdy víceméně neprojevil žádnou lítost. Tu projevil až po těch 19 letech, když ho pustili a on se snažil zase nějakým způsobem začít svůj, dejme tomu, normální život, začal snažil se zapojit se do společnosti. Při pozdějších rozhovorech, který ještě byl ochoten dávat, tak se omlouval rodičům, omlouval se rodinám těch ženských, který vlastně napadl a víceméně zpytoval svědomí, ale jako to je sice hezký, ale myslím si, že to stejně nic pro ty rodiny neudělá. A teď něco na závěr. Předpokládám, že jste si už dokázali sami spočítat, že těch 19 let už dávno uplynulo. A máte pravdu, protože Jiří Straka byl oficiálně propuštěn na svobodu 24. prosince v roce 2004. Podle jeho vlastních slov se snaží zapojit do společnosti a snaží se jakoby, jak to mám říct, začít znovu, dalo by se říct. Žije pod změněnou identitou, nebyla jsem schopná najít celý jméno, ale jeho příjmení si změnil podle všeho na příjmení Novák. Asi, aby se schoval mezi dalšíma 10 000 nebo 100 000 Nováků, co jsou v České republice, a bydlí na severu Moravy ve vesnici Hnojník. Pardon, jestli bydlí to ve vesnici Hnojník, ale přišlo mi to vtipný, na Frýdeckom Místecku. Žije se svou přítelkyní Růženou, se kterou se seznámil v opavské psychiatrické léčebně. Rodiče Straky samozřejmě podporovali během toho celého soudu. Mámě chvilku trvalo, než se smířila s faktem, že by něco takového mohl udělat. A jak jsem zmiňovala na začátku, poměrně dost se to odrazilo na celý jejich rodině, ať už teda na té jeho sestře, že se jí rozpadlo manželství, tak samozřejmě na těch rodičích jako takových, protože sama ta máma nebo táta to říkal, že do konce života si budou vyčítat, že prostě přivedli na svět spartakiádního vraha. I sami ty rodiče říkali, že pro něj je momentálně mnohem větší trest to, že s tím musí žít do konce života, s tím cejchem, než kdyby prostě dostal trest smrti. Což je pravda. Takže tohle je celý příběh spartakiádního vraha Jiřího Straky. Já doufám, že se vám dnešní příběh líbil a celá kauza, že jste se třeba dozvěděli opět něco nového. Byť je to zase jedna z takových těch známějších kauz, která byla mimochodem i v té době strašně protlačovaná médiama. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like a můžete ho klidně sdílet s přáteli, pokud máte pocit, že to bylo něco, co stojí za sdílení, což pevně doufám. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a zatím ahoj!